Já vás vítám u dalšího videa a v dnešním videu tady budeme hrát tady to Mega Hidden a Seek. To je v skutku přeložené, je to skovka, kde jsou seekři. No, to je jakože, když tě chytí, tak umřeš. No, prostě jdem na to. Martina, pojď se na mě. Jo, už tam klikám. No. Joining. Musíš to post tam. Co? Co to je? Co, sebe? Ne, to druhé. To? Ano. No, tak teď máme, jakoby já to vystřihnu. Tady to vystřihneme, protože to bude dlouhé. Takže kamera střih. Já tady nemám tu kočku. Já se vezmu mého ptáčka hezkého. Teď pojď. Jo, počkej. Konec. Jsem tě viděl. Tak, jsme zpátky. Už se to teda dohrálo. Já si 2, 3, 4, 5, 6. Tady můžete vidět tady X-ray. Mám equipnutou tady ptáčka. Tak se ale zaplnou se. A máme tady tolik lidí, já jsem tady. X4 je 15. Marta je Sigma. Aha. A budeme teda hrát. Takže teď se vybírá jakoby game. Ne, 2, 3. Doufám, že to bude v letadle. A ať to není Martin, že by mě našel. Kolik budeš mít procent, protože budu mít 1% šanci. To budou stříhat blázem, protože to bude trvat. To je strašně dlouho trvat, protože 4%. to trvá 5 minut. Já mám 4%. Možná, jo, o 2 minuty, protože... Byla hned vedle mě. Patejc. Tak to musím vystříhnout. No. Tady máme... Ale byl tam Páťa. No, byl tam Patrik nějaký. No. To je náš soused. Tady je první tenhle. A... Takže máme začátek. Jsou teda 2 seekři a máme špatnou mapu. Bomba. Já musím rychle jít na moje specifické místo, které... A já nemůžu mít ten X-ray. Kde je moje specifické místo? To už jsem zapomněl. Ne, to bylo... Já jsem ne, to bylo jinde. Já jsem v tunelu. Tady já vůbec nevím, kam se mám schovat. Já jsem v tunelu. Jo, počkej, vím, kam se mám schovat. Ne, já jsem blbě. Já jsem to úplně pokakal. Jo. Tak. Jsem schovaný. Dobře. Já za chvilku budu taky už. Ne, já jsem spal. No nic. No nic. Budu muset jít tady. Kolik je seekerů? Jít sem. Dolů. A kde jsem? Osakejš. Tak, inventář. Osakejš. Vypnout si tohoto, aby nás moc neviděli. Tak, a teď mám totální přehled o všem, co se kolem mě bude dít. Tak, jdem čekat, já to budu postupně stříhat. Kámo, Boris mě zabil. To je fakt. Já tě najdu. Zabili? Jo. Čekám si nahoru. On čal pryč. Yes, tak Já jsem prostě u tebe. Já jsem se pojďil u tebe. Podívej se. Já tě vidím exty. A teď to stejně budu střehat. Jsem tady. A secretu. Secret. Pozor. A je GG, a je po mně. Ne, není. On šel pryč. A jde do kanonu, yes! Se ubránil. Já ještě lepší.
Jsem něco našel. Kde seš? Měli tady procestovat sem. A já Jo. půjdu za tebou. Jo, to je taky. Seš v tom čau. Což? Ježiš, to je dlouho. Já tě vidím. Už je 10. No co? Budu střih blázen. A já teda ne. Protože já jsem přece umřel. Já se budu dívat takhle. Jsem duch. Čom? Já mám X-ray prostě. Takhle budu dívat. Že tam se někdo jmenuje XT. Ne, počkej, co? Další je tam napsané XT. Někdo. Se tak jmenuje XT Počkej, něco. já jsem... Zavazí tady tohle. Není. V tom žlutém polštáři. Je 2 minuty. Nebo jakoby skoro, no. No, 20. No, ještě 100 sekund. To máš 1,5 minuty. Kde po tobě Sike? Kde? No tady je. Je po tobě. No, počkej. Ne, pozor, jde po tobě. No, jde po tobě. No, utečeš, on jsou rychlejší. Kde seš? Šutos. No, jsme to nevyhráli. To je špatný. Nebo jakoby 8 našli, nebo já nevím, 12 round. Na vyhrát. To už ne, to už to znamená toho. Tak, těláče nikdo nemůže být. Jakam? Tam jsem se chtěl schovat, tam. 5, 4, Jsem našel mega dobrou zkusku. 1. Tak. Hráli jsme. Jo, poslední 2 vy. Takže to nechceme. Kolik nás je? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. No tak to je pěkně v pečíci. Like a odběr a mějte se dobře. Tam páruje.